Naše armáda, stejně jako naše republika, slaví v tomto roce 30. výročí svého vzniku. V lidském životě to je dospělý a zralý věk, kdy člověk má už určité zkušenosti a srovnané hodnoty a má jasně stanovené své životní plány i cíle. Zároveň má dost sil k jejich naplňování. Ráda bych popřála naší armádě k jejím kulatinám právě to, aby se naplnily její cíle. Ostatně heslem armády České republiky v posledních letech bylo Víme, co chceme. Toto heslo je dospělé a nepochybně platné. Je na nás všech, aby bylo naplněno a aby se armáda dočkala co nejrychleji modernizace. Za sebe slibuji, že proto udělám maximum. Síla armády není pouze v jejich zbraních, ale hlavně v lidech. Naši vojáci jsou skuteční srdcaři. Prokazují to při nasazení doma i ve světě, takže chci popřát armádě k jejím třicetinám, aby tomu bylo i nadále a aby její síla založená na odhodlaných mužích a ženách rostla. V neposlední řadě přeji armádě České republiky, aby si zachovala podporu a respekt od nás všech a my nezapomínali na to, že obrana a bezpečnost naší země je v zájmu celé naší společnosti. Vše nejlepší, milí vojáci a vojákyně, k vašim narozeninám.